Vole, co to bylo? No ještě něco hází. Tak to ne. Direct attack, don't hurt at him. Neskákat na něj. Pojď, bossy. Ten dostal. To bylo. Něco mě tu zabíjí a já nevím co. A už asi vím. Aha. To je těžký, ty vole. Aha, ty meče se objeví ještě jinde. Ještě jednou. Haha. Yes. Bratři jsou tuhý.